diváci, dobrý den. Vítám dnes mezi námi milého hosta, kterým je můj oblíbený astrolog a astropsycholog Ondřej Habr. Děkuji, Romane, za uvítání a vítám i samozřejmě vás, diváky, a těším se, co dneska vymyslíme. No, já bych byl hned bych přešel k věci. Mě by zajímalo, Ondřeji, protože se hodně mluví o tom, jaký bude ten rok 2020, protože už jsme ho predikovali s nějakým předstihem dopředu. Loni, předloni jsme na něj upozorňovali. Tak jsem se chtěl zeptat, jaký vlastně ten rok bude. No, bude hodně zajímavý tenhle ten rok. Z pohledu horoskopu, z pohledu astrologie, jednak ten rok bude pod vládou Luny, takže asi si dovedete představit, že to bude spíš věc citová, věc vnitřní, že vlastně v tom roce budeme hodně soustředěni na vnitřní procesy, ale na procesy taky i rodinný. A potom bohužel bude i větší koncentrace planet ve znamení Kozoroha stále. A tam přece jenom ten rok po nás bude chtít zase další nějaké výkony. Bude po nás chtít, abychom nějakým způsobem se zase osvědčili. A ten Kozoroh, co to vlastně pro nás, co nám přináší, nebo co nám vezme, nebo na co nás má připravit? Spíš jsem chtěl říct, že odnáší. Takhle, Kozoroh je v podstatě znamení, které je v zodiaku naproti raku. A tak jako rak představuje citlivost, Kozoroh spíš představuje takovou pevnost, tvrdost, vytrvalost a houževnatost. To znamená, že přesně tyhle ty kvality po nás, tyto planety, které v tom znamení Kozoroha budou příští rok, což bude hlavně Pluto, bude to Jupiter a po většinu roku to bude taky i Saturn. Po nás budou chtít, abychom byli důslední, abychom byli praktičtí, konkrétní, pravdiví k sobě, abychom hleděli víc do budoucnosti, to si myslím, že je hodně důležitý. A pokud by někoho náhodou trápilo to, že mu Kozoroh něco odnímá, to znamená, že ho do něčeho nepouští, že se něco neděje, že se na něco čeká, tak je potřeba si uvědomit, že v podstatě ten princip Kozoroha nás chrání před tím, aby jsme udělali nějakou hloupost. To znamená, nepouští nás třeba k penězům, protože bychom nejspíš s nima udělali nějaký průšvih. Nepouští nás třeba do vztahu, protože bychom si tam v něčem ošklivém naběhli. Ale to je všechno fakt potřeba vidět v nějaký takový dlouhodobý, v nějakým takovým dlouhodobým horizontu. A naproti tomu ta Luna, když jsme teda říkali, že bude působit na naše city, na náš vnitřní svět, na co ta nás má připravit? Ta nás má nějakým způsobem naučit naladit se na sebe samotný. Na úrovni fyzický, psychický i intelektuální. To znamená, abychom lépe vnímali sebe sama, uvědomili si, že vlastně my jsme tady sami pro sebe, abychom taky se naučili nějakým způsobem vlastně odpojit nebo dostatečně odstínit nebo ochránit od vnějších vlivů. Protože můžeme být často v tom vnějším světě angažovaní citově, emočně, a skutečně s těma citama, emocema bychom se měli naučit pracovat. Nejenom v tom smyslu, jako vůči nim se chránit, ale samozřejmě naučit se je projevovat ve správnou chvíli. Protože ta citová složka je nesmírně důležitá. Ona je vlastně takovým si pojítkem nás a světa. No, tam, kde city nejsou nebo nejsou dostatečně projevený, tak tam v podstatě věci běží tak jako mechanicky. Tam se vlastně nic neděje od srdce. Ano. A já čtu každý den vaše horoskopy a vím, že máte takovou květnatou mluvu nebo to vyjadřování, kterým znázorňujete nebo píšete, na co se máme připravit ten den. A když bych se chtěl po vás nějaký návod, který diváci můžou ve svém životě použít, tak jak se vlastně připravit na tu Lunu? Jako co? Už jsme si řekli, co od ní můžeme očekávat, ale jak s ní souznít, aby jsme propluli hezky tím rokem? No, to už je spíš záležitost astroterapeutická než předpovědní, ale samozřejmě je to taky i v mé gesci. Tady je potřeba říct, že tenhle ten lunární rok po nás bude chtít přípravu na všech třech úrovních. Čili na té úrovni fyzické bychom si měli umět udělat takovou rekapitulaci ve smyslu toho, čeho si všímáme,
čeho se účastníme, co nás vlastně citově nebo emočně přitahuje, ano, a co nikolověk. Měli bychom si, nebo mohli bychom si v tomhletom smyslu udělat i nějaký záměr. Říct si, mým cílem je dopracovat se prostě k tomu, abych se víc všímal něčeho a naopak více odstříhat nebo odstřihnout od toho, co mě nějakým způsobem nevhodně ovlivňuje. Mm-hmm. Na té úrovni psychický je potřeba si uvědomit, že skutečně jsme tady každý sám pro sebe. Tady je dobrý vědět, že Luna je ukazatelem, no a vlastně to není planeta, je to světlo. A jako taková je ukazatelem našeho nitra, našich vnitřních procesů, našeho vnitřního dialogu, toho, co v nás všem všechno vevnitř probíhá. A proto je dobrý si vlastně uvědomit, že neměli bychom prostě se příliš nechat ovlivňovat tím vnějším světem a měli bychom skutečně v tomhle směru být sami sebou. No a na té nejvyšší intelektuální úrovni, tam v podstatě ta Luna po nás chce, abychom si uvědomili, jaké je naše místo na světě. Kým bychom chtěli být, kde bychom chtěli být, jaké jsou naše role. A samozřejmě ta Luna velmi jednoduše indikuje role rodinné, to znamená postavení v rodině, to, jakým způsobem si všímám členů rodiny, jaký je ale můj vůbec vztah třeba k mateřství, k otcovství, jaký je můj vztah k mému partnerovi jako otci mých dětí, k mé matce, teda k mé partnerce jako matce mých dětí, jaký je vztah k dětem, jakou v tomto mám vizi. A ten začátek roku je vždycky takové zajímavé období, v kterém člověk cítí, že něco končí a něco začíná. Někdy si to možná jenom namlouvá, ale každopádně je to dobrý moment pro to, abychom si stanovili, co ano, co ne a jakým způsobem. A jak se připravit na Kozoroha? Protože ten je takový tvrdý, nesmlouvavý, systematický, jde si tvrdě za svým cílem. A ne každý je takhle nastaven. No, Kozoroh je tady s náma pořád. Už i letošní rok, myslím tím rok 2019, je nebo byl, podle toho, kdy to ctění diváci uvidí, ano, hodně tím Kozorohem nebo respektive planetama v Kozorohu poznamenán. Celou tu dobu procházelo Pluto, procházel Saturn znamením Kozoroha a v podstatě byly tady pro nás připraveny takové silné úkoly, v kterých jsme měli obstát. Možná, že právě teď ten přelom roku 1920 je i určitým momentem, kdybychom mohli bilancovat, kdybychom mohli od sebe trochu poodstoupit a podívat se na sebe zvnějšku a říct si, jak se nám věci daří, jak se nám věci nedaří a podívat se na to, kam bychom chtěli pokračovat v tomhletom dál. A tady je dobré si ještě všimnout toho, že většina událostí roku 19 nějakým způsobem vyústí nebo uzavře se nebo překlopí se do něčeho nového na konci první únorové dekády roku 20, kdy v podstatě Saturn, který pořád tak se smíkal kolem Pluta, se definitivně vlastně s tím Plutem sejde. Ani se pořád, ten Saturn se k tomu Plutu pořád blížil, pořád se obě dvě planety viděly, ale nějakým způsobem fyzicky nesetkaly. A vlastně takové to vyvrcholení, čili můžeme to vidět jako možnost definitivně něco uzavřít a říct, jo, takhle to je, takhle to bylo, takhle to bude, bude právě na konci té první únorové dekády. Tam bude taková poměrně zajímavá konjunkce, bude tam Pluto, bude tam Slunce, bude tam Saturn, ty budou na jednom místě a potom o kousíček dál tam bude ještě Jupiter v konjunkci s jižním lunárním uzlem, čili to vidím jako takový jako výrazný moment, kdy prostě se do něčeho můžeme pustit a můžeme prostě začít na něčem novým pracovat. Dobře, Ondřej, říkal jste, že bude dobré bilancovat, ale je vůbec k tomu vhodná doba vždycky na konci toho roku? Mně přijde v posledních letech, že to nějak, jakoby ten čas plyne tak nějak souměrně, že není čas na to bilancování, že člověk pořád dostává ty podněty zvnější a musí se nějakým způsobem přizpůsobit a reagovat na ně. Jak to teda je?
Asi to tak je. Ale tady je potřeba říct, že letos, nebo těch v tom roce 2019-20, na konci roku 2019, budeme mít v Kozorohu i Jupiter. Mm-hmm. A přece jenom Jupiter je spojen s takovým tím intelektuálním vnímáním věcí, ano. Je spojen s plánama, představama, vizema. A pravděpodobně tenhle ten Jupiter v tom Kozorohu nás donutí k tomu bilancování, donutí nás vlastně k takovému definování si vlastních úkolů a vlastních záměrů. Mm-hmm. Takže myslím si, že tentokrát na to čas opravdu bude. No dobře, jsem na to sám zvědavý. Ondřej, další otázka, na kterou se ptá drtivá většina lidí. Bude ten rok lepší než ten předcházející, nebo nás čekají větší zkoušky? Vždycky bude lepší. Každý rok je vždycky o kousek lepší než ten předchozí, protože máme šanci dostat se v životě dál. Máme šanci se posunout, rozvíjet. Ale samozřejmě subjektivně vnímáno, to nemusí být až tak úplně jednoduchý. Tady jsem jenom nechtěl říct jednu věc. Lidi většinou mají tendenci říkat, že teď je to hrozný, že takhle hrozný to nikdy nebývalo a že to, co bude před náma, to bude ještě horší než teď. Tady je potřeba si uvědomit, že skutečně je to určitý podkres nebo zkreslení na základě subjektivního vnímání, který samozřejmě prostě je reakcí na to, čím se aktuálně zabýváme. Ale objektivně by se dalo říct, že nebudou těžší úkoly než v tomhletom roce 19., v tom roce 20. Jen ty úkoly budou jiný a každopádně budou stále ještě částečně vycházet z toho, co probíhalo v roce 2019. Tak, jak byla naše pozornost upřená hodně na Saturn a Pluto, tak v podstatě tyto planety nějakým způsobem ještě pořád budou na svých značkách, budou na svých pozicích. Saturn bude i vybíhat do vodnáře, dojde až na druhý stupeň, zase se vrátí zpátky a zase potom na podzim z toho vodnáře nebo do toho vodnáře vstoupí. Takže pořád ještě tady bude taková ta potřeba věci dotáhnout do konce, dodělat, uvědomit si je a víc než na rovině fyzický, to může probíhat na rovině psychický, čili přijmout to, co se děje, a aby se s tím dalo nějak dál pracovat. A i na úrovni intelektuální, to znamená uvědomit si, že to, co se děje, má nějaký smysl, že v podstatě to, co probíhá, nějakým stylem navazuje na to, čemu jsme zavdali příčinu, nebo co jsme se rozhodli dělat třeba před rokem i před několika lety. A ten Saturn vstupující do vodnáře, nebo spíš tak jako nakukující, by se dal interpretovat i tak, jako že už jsou tady možnosti vidět dál, že jsou tady možnosti prostě na to všechno nahlédnout z toho vnějška a uvědomit si vlastně celý ten úkol, o čem tohle to bylo. Planety v Kozorohu nejsou jenom drsné a nesnaží se nás nějakým způsobem prostě jenom ponížit nebo zničit nebo dovést do nějakých nepříjemných životních situací, ale zároveň nás prostě vedou k tomu, abychom vytvořili nějaké základy. Abychom vytvořili základy, na kterých můžeme stavět, abychom se mohli potom do něčeho pustit prostě s tím, že už máme krytý záda, že máme něco za sebou. V souvislosti s tímhletím bych poznamenal, že tak jako rok 2020 je pod vládou signaturou Luny, rok 2021 bude pod vládou Saturnu. Čili skutečně až ten rok 21. bude nějakým rokem ukončování velkých cyklů, protože samozřejmě Saturn, tahle ta planeta vždycky stojí na konci. No, oni se ty planety ve vládě střídají po 7 letech, čili rok 21 bude stejným způsobem hodně uzavírající jako rok 21 bez 7 jako rok 14. Čili můžeme říct, že nic nezačíná a nic nekončí, ale pro nás subjektivně ano. A všechny konce bývají těžké, protože se nám do nich moc nechce. Já se vás teď zeptám jako astropsychologa opět. Ty naše nářky a stížnosti na to, že je náročný rok a že nikdy tak těžký nebyl, znamená to teda, že máme špatně nastavené radary a špatně vnímáme to vnější prostředí? A nebo co udělat pro to,
aby jsme byli co nejvíce v objektivním obraze. A tady je potřeba si uvědomit, že jsme na jednu stranu hodně ochotní reflektovat to, co vyzařuje naše prostředí. Čili když jsme v čekárně u doktora, kde jsou všichni nemocní, lépe pocítíme vlastní nemoc, než když bychom byli doma nebo když bychom byli v práci. Tudíž je potřeba si uvědomit, že skutečně tyhle ty naše stížnosti na tíži osudu jsou trochu takovým folklorním stýskáním si a takovou určitou kompenzací, někdo by řekl hekáním, jak je ten život těžký, ale ono skutečně život je takový, jaký je. Ve své podstatě je naprosto bez přívlastků. Ale pokud se samozřejmě někomu něco děje nepříjemného, nemůžou za to planety. Ty o nás ani nevědí, že tady někde jsme. Jsou jenom ukazateli toho, co se nám děje, to za prvé. A za druhé je potřeba si říct, že vlastně pokud se někomu děje něco těžkého, je to proto, že si to nějakým způsobem vytvořil, už způsobil, už někdy v minulosti sám, tím, že se pro něco rozhodl, tím, že řekl, dobře, ať to je, ať to stojí, co to stojí, nebo nerozvážně, lehkovážně se pustil prostě do nějakého projektu, úkolu, vztahu, práce, počal dítě a teď v podstatě ty kozoroží planety jsou spojeny s planetou Saturn, že jo, protože ta kozorohu vládne, jenom si vybírají prostě svoji daň. Jenom říkají tak, teď se to tady všechno prostě pěkně sečetlo, podtrhlo, plusy, mínusy. Tady je potřeba připomenout i to, že samozřejmě ty kozoroží planety, tam, kde jsme byli dobří, tam, kde jsme dělali příjemné, příznivé věci, prospěšné, tak tam nám zase mají šanci přinášet satisfakci, uspokojení. No, takže těžkost, lehkost osudu, tady je spíš potřeba se vždycky umět soustředit na svoje úkoly. A vždycky, když je člověku těžko, smutno, říci moment, tak to je stav. Co s tím ale já v tuhletu chvíli můžu udělat? A pátrat, zkoumat, zjišťovat ve své mysli, ve svém okolí, nebo se zeptat někoho, kdo je pro něj autoritou v tomhletom směru, co teda udělat, jaké kroky dál podniknout. Já osobně si myslím, že je daleko důležitější, než vědět, co se stane, co můžu já dělat, jaké jsou moje úkoly. Protože tam v tom vidím tu dynamiku, protože pokud jenom pasivně přijmu, že v roce 2020 mi Saturn udělá kvadrát se Sluncem a bude to teda blbý, protože už se na mě hodně dlouho chystá a už prostě vidím, jak se tam svírají prostě ty saturnské nůžky, tak místo toho je dobrý se ptát, co můžu udělat pro to, abych svoji situaci zlepšil. Co můžu udělat pro to, aby, když na toho Saturna věřím, abych toho Saturna uspokojil, aby byl spokojený, aby dostal svoji oběť a odešel prostě trápit někoho jiného. Takže určitě je důležité nezůstat pasivní a jenom nepřijímat fakta, ale neustále se ptát, co mohu dělat, jaké jsou úkoly dnes, jaké jsou nástroje, které můžu použít. A pokud věříme na Saturna, tak právě tohle to by Saturn možná slyšel nejradši. Dobře. Přejdeme teď od jednotlivce k celé společnosti. Ta se začala zase nějakým způsobem formovat. Projevuje se úplně jinými způsoby, než jsme byli třeba zvyklí z dřívejška, viz plné ulice lidí. Jak se to podle vás bude projevovat v roce 2020? Tady budeme mít takový zajímavý celospolečenský ukazatel, konfiguraci, propojení planet. No? Máme planetu Neptun, která je v rybách. Potom máme planetu Pluto, která je v kozorohu. Máme i, nebo příští rok, ten 20. bude i Jupiter v kozorohu a máme tady potom Uran v bíku, čili máme obsazené ob jedno znamení, že jo, kozoroh, vodnář, nic, pak tam jsou ty ryby, Jupiter, Neptun a pak samozřejmě je tam ten bík s Uranem, čili máme tady takový trojúhelník, takovou konfiguraci, které se říká bisextil nebo polosextil a na vrcholu tohohle toho trojúhelníka je Neptun. A
Neptun je spojován vlastně vždycky, no, diváci to nevidí, ale tady je prostě je voda, bublinky, čili Neptun je vždycky spojován s masama, s vodníma masama, ale samozřejmě třeba s masama lidí, s lesama hlubokýma a vlastně se vším takovým jako davovým neřízeným. A tenhle ten Neptun je samozřejmě je spojován i s myšlením, s ideologií, s filozofií, s vírou. A tento Neptun bude na jednu stranu podporován Plutem v Kozorohu a Jupiterem, kteří říkají, je potřeba dělat věci důsledně, důkladně, je potřeba všechno nějakým způsobem stavět na pevných základech. A zároveň ještě na druhé straně bude podporovan tím Uranem v Bíku, který v podstatě říká, dělej věci podle sebe, dělej věci tak, aby teď hned si byl instantně spokojený nebo spokojená, aby teď hned vlastně došlo k nějaký satisfakci, k nějakému naplnění. Čili tahle ta konfigurace... Co způsobí? To mě zajímá. Může způsobit lecos. Na té fyzické úrovni skutečně může neustále zaplňovat náměstí. No. Už to není vůbec ten aspekt běženců, uprchlíků, to skutečně je téma let před minulých. Ano. Teď skutečně nastupují zcela nová paradigmata, která v podstatě jsou spojená s hledáním nové myšlenky, s hledáním nové filozofie, s hledáním nového názoru a pohledu na svět. Mm-hmm. Nádherně vidíme, protože jsme v tom ponořeni, jak se to čistí a tříbí, jak tady něco vznikne, tadyhle je nějaký proud, tadyhle se něco říká, tady se něčemu věří. Chvíli to trvá, tak jako když prostě bublina vyplave na povrch vodní hladiny a zase ta bublina splaskne. A tak v podstatě jakoby v tom vřícím kotli tak neustále ta voda probublává a hledá se něco, co bude takové silné, co bude takové vůdčí, co nás nějakým způsobem povede a potáhne dál. Doufám si říct, že i několik desítek let. Jo? Takže tahle ta konfigurace, ještě to pro jistotu zopakuju, s tím Neptunem na vrchu, s Plutem, Jupiterem v Kozorohu a potom s Uranem v Bíku, skutečně má tu sílu vytvořit možná nové náboženství, myšlenkový směr, civilizační paradigma. Uvědomme si, že jsou to skutečně těžké váhy, těžké kalibry tyhle ty planety. Jo? Jsou tam zapojeny v podstatě všechny společenské kolektivní planety od Saturnu po Pluto. Takže skutečně tady o něco jde a my jsme tohodle toho svědky. Samozřejmě tím, jak jsou to ty planety společenské, kolektivní, tak je tady velmi malá šance, že jednotlivec, nějakým způsobem obyčejný člověk vůbec může tohodle toho se nějak aktivně účastnit v tom směru, že by to měnil. Mm-hmm. Ale samozřejmě skupina jednotlivců už tuhle tu možnost má. Čili je zase potřeba si uvědomit, že sami v tomhletom roce, v tomhletom 20. roce nic neprosadíme. Že sami vlastně, když bychom chtěli něco na té vyšší úrovni měnit, tak se musíme nějakým způsobem propojit a propojovat se s lidma, kteří mají podobný náhled na věci jako my a s lidma, kteří také ale tenhle ten náhled na věci chtějí využít a skutečně něco v životě udělat. Jo? Tahle ta konfigurace, tenhle ten celospolečenský trend má samozřejmě i rovinu osobní, kdy v podstatě na té osobní rovině říká, abychom vy, já, kdokoliv tady, přestali analyzovat, ale abychom začali něco konkrétně dělat. Jo? Protože osud se nás už neptá, jako rozumíš si, přijal si všechno, vyčistil ses, ale říká, a co uděláš? Co uděláš s tímto? Co uděláš tady s tím? Jaký je teda tvůj pohled na věc, se nás ptá. Jo? A ten je nesmírně důležitý, protože teprve když ho získáme, tak můžeme se začít chovat konzistentně, to znamená na něčem dlouhodobě pracovat. Já se přihlásím o slovo a zeptám se, jestli už zase ten čas nazrává k tomu, stejně jako před rokem 1989, že se bude v tomhletom smyslu měnit společenské paradigma. Jestli to takhle bude
ale bude to zase, já nevím, jiný vývojový stupeň. Jak a nebo se to... třeba vrátíme zase k něčemu. Já bych to, Romane, nazval tak, že v roce 89 to byl hardware, ano. A teď je to software. Mm-hmm. Jo, že teď v podstatě se mění myšlení, směřování lidí a na základě něj se bude potom možná měnit prostě ta fyzická podstata. Kdežto v tom roce 89 se spíš měnily ty věci faktický, ano. A v důsledku toho potom dobíhaly, doufám, že diváci souhlasí, i ty záležitosti prostě psychický, psychologický a duchovní. Takže fakticky nás změna nečeká spíš? Faktická změna jenom jako důsledek. Ano. Jo? A tady je hrozně důležitý si uvědomit, že je nesmírně významný v tuto chvíli mezigenerační dialog. Mm-hmm. Ono se zjišťuje, a zase to by byl spíš námět na celou přednášku, ano. Že v podstatě existují poměrně dost jasně vydělené skupiny lidí a že je ku podivu nedělí majetkové poměry, že nedělí poměry, já nevím, filozofické, náboženské, myšlenkové, ale že je dělí jaksi rok jejich narození, že skutečně máme tady několik generací, které každá z nich směřuje někam jinam a v něčem jiném vidí jako takové základní legitimní uspokojení vlastních cílů. Takže tento dialog si myslím, že je kruciální. Mm-hmm. Teď jsem vzal trošku vítr z plachet, protože jsem se chtěl právě zeptat, jestli to tu společnost nebude rozdělovat, protože vím, že jsme se... Je to rok, dva zpátky, bavili o tom, že se bude společnost rozdělovat na dva tábory. A každý bude vyznávat úplně jiný smysl života. Někdo bude chtět mít ty jistoty a někdo naopak více, ty, více svobody. A to se stalo. Jo? To se stalo už, už několik let, možná dva roky, konstatujeme, že společnost vlastně je rozdělená na dva tábory. A i kdyby ty tábory nebyly jasně definované nějakou osobou, já mám rád Losnu, já mám rád Mažňáka, ale tak jsou definovaný v podstatě přístupem ke světu. Mm-hmm. Můžeme tady vidět, že na jedné straně je prostě tábor těch, kteří sami sebe počítají jako lidi otevřené a progresivní. Mm-hmm. A na druhé straně lidi, kteří by sami sebe definovali jako ty, kteří mají raději jistoty a solidnost. Mm-hmm. Dá se takhle třeba pojmenovat situace v Praze, kde žijete, a na venkově, kde třeba teď momentálně působím já, a kde to smýšlení lidí je úplně diametrálně odlišné od toho v Praze? Určitě. A obávám se, že toto se bude vlastně ještě víc rozdělovat. No. Ono to skutečně není ani o majetku, není to prostě o náboženství vůbec. Je to svým způsobem vlastně o vnitřním přesvědčení, což je ten uran v bíku, jestli se mi skutečně víc vyplatí dělat věci dlouhodobě, poctivě, rituálně, opakovaně, mm-hmm. anebo jestli se vyplatí jít prostě do nějaké změny, která vlastně se tady tak nabízí a o který dopředu nevíme, jak to dopadne. A ta změna přichází z Prahy anebo z toho venku? Ta změna přichází v podstatě z vesmíru nebo přichází prostě z toho vnějšího prostředí. A máme tady prostě dvě pokusné skupiny a teď zjišťujeme vlastně, jak která reaguje na tu změnu. A teďka, když bychom to tady měli tak jako model, mravence třeba tady prostě na tom stolku, jak bychom viděli, jak ty skupiny tak jako se mění, těkají, chvíli se k sobě přibližují, chvíli se od sebe vzdalují, tady pár mravenců přeběhne na jednu stranu, tady pár na druhou, protože nemáme ty tábory jasně vymezené, protože vlastně ty tábory si svým způsobem nedali nějaký konkrétní zatím heslo, nedali si nějaký cíl a nestanovili si nějaký program. A samozřejmě nedívejme se jenom na situaci tady u nás vnitrostátní, ale samozřejmě totéž v jiných... Já bych řekl, že se to děje i v jiných zemích. Tak, tak, tak. Samozřejmě s jinými, řekněme, motivacemi nebo s jinými tématy. A samozřejmě tady je potřeba, když bychom nějakým způsobem přemýšleli, co s tím, tak za první rada by byla nechat to tak, jak to je. Protože skutečně jsou procesy, které neovlivníme a který člověk neovlivní ani jako občan, ani jako velkokapitalista, jako oligarcha, jako politik. Jsou procesy, prostě, na které je skutečně každý člověk velmi krátký. Takže
nechat skutečně ty procesy, ať probíhají, a na druhou stranu snažit se nějakým způsobem o vzájemné zbližování postojů účastníků, členů obou dvou skupin, protože samozřejmě mohu mít úplně jiný názor, ale mohu respektovat názor svého oponenta. Tady bych si znovu dovolil vstoupit do toho, co říkáte. V poslední době slýchám a i vnímám kolem sebe, že naopak jedni nechtějí slyšet názor toho druhého a snaží se ho překřičet nebo utlouct argumenty, aniž by respektovali názor toho druhého, a vzniká tam taková velká nevraživost. To je přesně ten uran v bíku. Jo, kdy v podstatě ten a to uran... je takový zneklidňující na té době pro řadu lidí. Ano, ano, ale vemte si, že vlastně ten uran je skutečně něco myšlenkového, virtuálního, nehmotného, nepolapitelného a dost těžko definovatelného jinak než prostě jako nějakou myšlenkou. A bík, samozřejmě princip bíka je argument, hodnota. Ano. Čili skutečně vlastně se tady pohybujeme v takové přestřelce, v křížové palbě, kdy prostě z jedné strany na druhou létají argumenty. Naštěstí jsou to argumenty, nikoli šrapnely. Ano. Ale tady je dobrý si uvědomit, že tak jako každá bitva, tak v podstatě i tahle ta nemá žádný smysl. Mm-hmm. Nebo respektive smysl má proto, aby jsme si uvědomili, kde jsme, v čem stojíme a čeho se účastníme. Jo. Ale obecně tohle je právě tenhle ten princip toho urana a toho býka. Je dobré si uvědomit, že vítězství nikdy jaksi nebude založené na tom, že úplně potřu tu druhou stranu, ale že vítězství by spíš mělo být v tom, abych se obrátil, nebo ti skupy obrátili sami na sebe a řekli si, OK, tak už jsme se vymezili, už víme, kdo jsme my, ano. Oni vědí, kdo jsou oni, tak pojďme teďka zařídit to, abychom vlastně sami našli nějaké pro sebe hodnoty, abychom pro sebe našli nějakou satisfakci a uspokojení. A jakmile něco takového začneme vytvářet, je velmi pravděpodobné, že toto bude vytvářet i ta druhá skupina, a pak na základě toho už si můžeme nějakým způsobem prostě vzájemně začít vyměňovat nejenom ty nenávistné repliky, ale vlastně i nějaké hodnoty, protože zjišťujeme, že navzájem si můžeme v něčem pomoct nebo poradit. A není to právě rozděleno i mezigeneračně, protože ta starší generace, ta spíš tam je vidím v tom bíku, že jede na ty svý jistoty a takový ty pevný základy a má ty argumenty takový ustálený, kdežto ta mladší generace chce vyzkoušet něco nového? Tady si nemyslím až tak úplně, že by to nějakým způsobem korelovalo s tím generačním vymezením. Pomalu se začíná, zatím ještě velmi nenápadně, probouzet generace, která se narodila s plutem v kozorohu. A věřme, berme to jako predikci, že toto bude generace lidí, kteří nějakým způsobem, že pluto máme od roku 2008 v kozorohu, čili skutečně pomalu, zatím teda jenom ve škole, začínají její příslušníci dávat najevo nesmírný pragmatismus, potřebu prostě dělat věci tak, jak se má, a vlastně až se za nějakých 10-15 let dostanou prostor k tomu, aby se mohli projevovat, tak vlastně se začnou projevovat výrazně konzervativně. Mm-hmm. Jo? Oba to ještě uvidíme. A když ještě přejdeme k celé té společnosti v globálním měřítku a porovnáme takový ten virtuální a mediální spor východ-západ, jak tam se to může vyvíjet? No, tady si myslím, že právě ty kozoroží aspekty, ano. A zároveň vlastně ty aspekty lunární, jak jsem tady mluvil o tom roku 20 jako roku Luny, v podstatě povedou k větší emotivní výměně argumentů, a na druhou stranu zase povedou pravděpodobně k větší stabilitě. No, protože v podstatě se zjišťuje, že jeden, dva, případně tři velcí světoví hráči, ano, vlastně zjistí, že se sice navzájem ohrožují, ale že stejně nemůžou se dopracovat k žádnému vítězství.
Trochu, když jsem nad tímhletím přemýšlel si předevčírem, tak mě naskočil Orwellův rok 84, ano, kde v podstatě taky byly mocnosti, které v podstatě spolu byly ve sporu, ale nikdy se nějakým způsobem fakticky nemohly ohrozit. Čili vidím to tak, jakože skutečně ta pozice těch velkých hráčů zůstane stabilní a stejná, ať se prostě o každém z nich proslýchá, že jeho ekonomika je na okraji krachu, že ve skutečnosti to je kolos na hliněných nohou, že stačí málo a prostě zkrachuje, tak ve skutečnosti už jenom jaksi z principu geografie planety tyhle ty hráči zůstanou prostě pořád na svých místech. Ale jak bude ve hře ta Luna? Dá se čekat prostě intenzivní, řekněme, jako je to emocionální pnutí, čili různé kauzy, různé šarvátky, které v podstatě budou takovým tím zdrojem výměny prostě těch emotivních to vzkazů. To máme třeba dneska v Hongkongu, že jo, tam jsou demonstrace, dneska prezident Trump podepsal zákon, jo, který podporuje ty demonstranty. Čína samozřejmě hned protestovala, takže asi v tomhle duchu se povedou ty spory. No, doufejme, že v tomhle tomu, že nepoteče příliš krev, ale v podstatě tady je dobře vidět, že i z toho pohledu prostě geopolitického vlastně ta situace je velmi stabilní. Mm-hmm. Ono to vlastně vyplynulo z té historické zkušenosti, že dřív byl bipolární svět, na jedné straně Spojené státy a spojenci, a Sovětský svaz a satelity, a v podstatě dneska se zjišťuje, že to těm velmocem vyhovovalo. No, jo, že se v tom podporovali vzájemně. A navíc v podstatě se taky zjistí, to je zase spíš teda už teď se dostáváme trochu někam jinam, než je astrologie, ale zjišťuje se, že v podstatě tyto velmice můžou být 2, 3 nebo 5. Takže, z jakého důvodu takový počet? Tohle to jsou spíš záležitosti geografické, kdy skutečně tam vycházíme prostě z určité koncentrace síly, moci na planetě. Jo? Takže proto v podstatě nemůžou být 4, těžko třeba Evropské unii se do tohohle toho systému nějakým způsobem prostě dostat. Ale pokud bych bylo 5, tak ta šance by byla. Tohle nemá s numerologií nic společného, tohle to je skutečně vlastně spojený s takovýma základníma způsobama nebo prostě základním rozložením prostě sil na planetě. Dobře, tak mluvili jsme o tom, že bude taková emotivní výměna názorů mezi těmi tábory. V zákulisí, než jsme sem přišli do studia, jsme se bavili o tom, že v tom roce 2020 všechno bude tak společensky bublat, ale s výhledem do roku 2001 tam se budou některé věci dokončovat. Tak co tam můžeme čekat v tom roce 2021? V tom roce 2021 už to bude úplně jinačí. Pakliže bereme znamení vodnáře, jakožto znamení změny nového větru, nového pohledu na věci, tak je potřeba si uvědomit, že v tom roce 2021 budeme mít ve znamení vodnáře i Jupiter, který mu trvá jeden rok, jedno znamení. Budeme mít ve vodnáři i Saturn. A řekl bych, že společnost svým myšlením prostě už bude se cítit za nějakým prahem. To znamená, tak jak tady v zákulisí se řešilo o tom, že ten příští rok se věci musí dořešit, oni se samozřejmě fakticky dořešit nemusí. Ale z věcí záležitostí témat akutních se stanou témata chronická. Jo, možná to tak znáte, že když prostě nepřiděláte poličku během týdne, nakupí se prostě další úkoly, občas si na ně vzpomenete, začne vás to trápit, ještě víc vás to trápí, nicméně nic se neděje. A podobně to tak bude prostě, ať už se zabýváme záležitostma vlastníma, individuálníma nebo záležitostma společenskýma. Pokud se to nějakým způsobem nepodaří v tom roce 20 uzavřít, stabilizovat, pojmenovat, definovat, určit nějaký jízdní řád, dát parametry, tak v tom roce 2021 to už prostě bude pase jako klobouky. Už prostě tohleto téma bude za zenitem, už nebude prostě to hlavní, který bychom měli na nástěnce. A už v podstatě budeme chtít nějakým způsobem se vyvíjet, budeme chtít se nějakým stylem rozvíjet. A už v podstatě to, co bylo
tom roce 19, 20 budeme vnímat prostě jako omezení, které jsou překonaná. Mm-hmm. Jako požadavky, které už jsou pase, které jsou zastaralé. Takže dá se říct, že se uvolní atmosféra? V určitém slova smyslu ano, uvolní a otevře se novým myšlenkám. Otevře se tam prostě taková škvíra. A kdo do té škvíry prostě vstoupí, kdo do té škvíry posvítí baterkou, kdo do té škvíry prostě strčí nohu a otevře dveře, tak tam bude velká šance výrazně něco, ať už osobně, nebo řekněme i společensky, nebo na té společenské rovině změnit. No, tam bude skutečně možnost na chvíli, jakoby prostě ty planety nedávaly pozor a rychle tam můžeme prostě vstoupit, postavit se a začít něco dělat. To bude potom ale skutečně téma, řekněme, té první poloviny 21. roku. Samozřejmě bude tam i několik takových napěťových nebo konfliktních vazeb. Jak jsme se o tom bavili před chvílí, tak ty planety Jupiter, Saturn, Uran, Neptun a Pluto budou po tento 20. rok takový uklizený prostě v tom trojúhelníku, budou víceméně spolupracovat, povedou nás vlastně k té duchovní přeměně, asi nám taky i budou poskytovat nějaké nové vize, nějaká naděje a víra tam taky budou, kdežto v tom roce 21 už se tenhle ten trojúhelník rozpadne. Budeme mít najednou na začátku roku 21 ve vodnáři jak Saturn, na začátku vodnáře skoro, tak Jupiter a uvědomme si, že v podstatě do kvadrátu, což je takový velmi nepříjemný aspekt, bude v bíku Uran. Mm-hmm. Čili tam vlastně už budou přicházet úplně nová témata spojená s touhletou konstelací. Témata boje starého s novým. Jo, tak jak jste před chvílí zmiňoval ty sedláky z Chrudimska, tak v podstatě teď budou konfrontováni prostě s novými metodami. Zase, když si dovolím být osobní, začnou jim vykládat, jako jak mají lépe orat. Začnou jim vykládat, co mají teda pěstovat. Mm-hmm. Začnou jim vykládat, jak všechno to, co dělali, je vlastně úplně k ničemu, nedává to smysl. Samozřejmě hodně nadsazuju, ale vlastně budeme prostě konfrontováni s takovými velmi neosobními informacemi a ataky typu přestaňte to dělat takhle, dělejte to takto, jiným způsobem. A na otázku proč? No ono je to tak progresivní. Když si to budeme chtít lépe představit, znamená to teda, že přijdou nějaké nové technologie nebo se změnou klimatu, třeba v tom zemědělství, se budou dělat věci jinak? Spíš přijdou nové technologie, jak praktické. Ano. To znamená, že skutečně mluví se vlastně o té robotizaci, mluví se o tom, že výrazně prostě umělá inteligence začne vstupovat do našeho života. Mm-hmm. Takže když si tohleto představím jako v konkrétních situacích, budete něco vyřizovat na úřadě, ale bude s váma mluvit robot třeba. Nebo se k vám jako roboti budou chovat. Je to dobře nebo špatně? No, samozřejmě, že jako vždycky. Na něco to je dobře. Ano. Pokud se to umí využít. Můžu si představit robota, že je takový splachovací, že když mu člověk bude chtět od plic vynadat za něco, co se na úřadě nepovedlo, tak no, si nepomůže. A teď protože ten stroj ho odbaví a tím to končí. No, Ale na druhé straně, jestli tam nebude ty mezilidské vztahy tam nebudou chybět. K tomu se ještě dostanu. Jo? Každopádně prostě tady, jako bychom byli prostě jako lidi, jako lidstvo, konfrontováni prostě s novými technikami, novými technologiemi, nejenom jako technika, jako mechanika, ale i technologie moci a technologie přístupu k životu. A pokud bychom se teďka na to podívali z pohledu člověka jako takového, tak je potřeba si říct, že skutečně to může být o tom, že lidi jako jedinci prostě budou výrazně konfrontováni s tím, jak působí na své okolí. Ano. A jaké hodnoty prosazují. Čili víc to povede lidi k tomu, myslím, že jsme se o tom bavili asi před 2 lety, aby začali spolupracovat. Mm-hmm. Aby začali nejenom na úrovni rodin. Rodiny ty si vyřešíme v tom roce 20. Ale na úrovni komunit, na úrovni obcí, na úrovni prostě menších jednotek, aby spolu se naučili spolupracovat.
tady vidím i ta sdílená auta, jak jsme se o tom před dvěma lety bavili. Ano. Myslím, že jsme tam mluvili o sdílených pračkách. Ano. No. No, aby se nějakým způsobem... Dali jsme na to téma rozhovor, teď si vzpomínám. Ano. Takže mám pocit, že v tom roce 2021 tohle to prostě začne brát začátky v tomhletom směru. Protože vlastně, já to teda zopakuju, v tomhletom směru vlastně lidi se stanou velmi pragmatickými, že jo? A řeknou si, proč bychom na příkladu té pračky museli všichni kupovat pračku, když je využitá jenom jeden den v týdnu. A můžeme si dovolit koupit jednu pračku obecní, která bude samozřejmě high-tech daleko lepší, šetrnější a nevím, co všechno ještě. A ještě ji pragmatičtěji využijeme. A nebude v tom mít prsty právě uran v bíku? No bude, bude. A tady právě ta pragmatičnost vlastně bude takovým leitmotivem. Jo? Představte si to, že dneska každému z nás přijde normální mít auto, jezdit autem, každému z nás přijde normální jezdit na dovolenou a vlastně nějakým zvláštním pohybem společenského mínění zhruba za ty dva roky začneme přemýšlet nad tím, že toto vlastně není potřeba. Dnes nám to přijde naprosto nepředstavitelný, ale řekněme, že za 6 let to už bude prostě zcela legitimní pohled na věc a zcela legitimní názor. Mm-hmm. Jo? Jakoby vlastně jsme se ve hře ten uran vzdávali části svých kompetencí ve prospěch nějakého většího celku. Tím celkem nemusí být stát, tím celkem můžou být lidi, kteří známe. Místní komunita. Místní komunita, nebo to může být napříč. Můžou to být třeba všichni naši přátelé. Jeden bydlí tady, jeden až na opačném konci a jeden zase na dalším, ale společně vlastně se naučíme něco sdílet. Takže myslím si, že teď nám to přijde prostě naprosto vizionářské, lehce utopistické. Ano. Nicméně máme konec roku 19, čili za 2 roky bych řekl, že se začnou objevovat první vlaštovky. A ono to není tak, jako že by se dostavil prostě nějaký úředník, vyvlastnil nám pračku, když se teda o ní bavíme, ano. A auto a odvezl je prostě do nějakého centrálního skladu. To nikolvěk, ale vlastně postupně takovou salámovou metodou a nezapomeňme, že ve hře je planeta Uran v bíku, čili vlastně na základě přesvědčování argumentama se prostě k těmhletěm omezením dopracujeme. A samozřejmě, jaká by to bylo omezení, kdyby na druhou stranu neposkytovala nějaké benefity. A ty benefity pravděpodobně s tím uranem v bíku nebudou jen na té osobní rovině, ale budou na rovině společenský, kde se dá předpokládat, že skutečně se výrazným způsobem prostě ty společenské vztahy promění. Pravděpodobně tak, jak bychom dneska tomu řekli, že budeme všichni spokojení, nebo že budeme směřovat prostě k nějaké obecné spokojenosti. A bavili jsme se o uranu v bíku. Má to i souvislost s tím, že se všeobecně očekává ochlazení ekonomiky, nové projevy, já nevím, mluví se o tom, že bude ta krize třeba i vážnější, nebude nutit nás tahle skutečnost tomu šetřit ty prostředky a sdílet je? To už se tady opravdu pohybujeme na rovině hypotéz. Ano. Je to možné, samozřejmě. Je to možné. Na druhou stranu je ale potřeba si říct, k čemu nás všechny tyto krize vedou. Mm-hmm. Tady je dobrý si říct, že vlastně krize je z řeckého slova krineo, otáčím se. A že krize neznamená konec, zmar, katastrofu, ale vlastně jenom je to taková nová příležitost, bych řekl. Dívám se po nových příležitostech. No, čili berme to tak, jako že všechny tyto krize nás v podstatě vedou k tomu, abychom se chovali praktičtěji, konkrétněji, pragmatičtěji. A ve smyslu a smyslu, když se to dobře uchopí, tak samozřejmě nás to jako jedince i jako společnost může výrazně posunout. Dobře. Ondřej, probrali jsme jedince, probrali jsme společnost, neprobrali jsme takovéto vnější klima, to znamená působení vesmíru, počasí, na nás, na všechny. Dá se třeba i tohle vysledovat v tom horoskopu v roku 2020 a tom roce následujícím? No, když bych se odpíchl od toho roku 20,
21, pardon, ano. Tak tam v podstatě Uran v Býku v kvadrátu prostě se všema možnýma planetama, nebo teda chcete-li s tím Saturnem a Jupiterem ve Vodnáři, by mohl ukazovat na větší četnost komplikací katastrof. Ano. A na druhou stranu ten rok 2020, čili ten, co teď hned následuje, naopak tím propojením, tím příznivým propojením těch velkých planet by mohl na jednu stranu tu četnost katastrof snižovat, ano. A na druhou stranu přece jenom, jak je na vrcholu toho trojúhelníka ten Neptun, tak spíš by se dala predikovat možná větší četnost těch neptunických katastrof. To znamená více vody. To, co je spojené s vodou nebo s nějakýma masama něčeho. No, takže by to mohly být jak záplavy, mohly by to být jak samozřejmě problémy, řekněme, s nepředpokládanými výkyvy počasí, ne klimatu, ale počasí. Ano. A samozřejmě mohly by to být potom, a to už je takové žertovné, protože vlastně neptunický je i hmyz, mohly by to být problémy s nakažlivýma nemocma a třeba s kobylkama nebo s nějakýma cizopasníkama nebo s něčím prostě ano, takovým, ano, co nám nějakým způsobem prostě bude užírat majetek. A v roce 21 potom teda? Tam by fakt mohly být potom, jak ten Uran bude v kvadrátu s tím Saturnem, jak bude Uran v kvadrátu s tím Jupiterem, tam by potom ty problémy skutečně mohly být potom i co se týče prostě asi zemětřesení nebo nějakých prostě takových přesunů, pohybů, hmot. Mm-hmm. A dá se z planet třeba vysledovat, jak na tom bude naše Země třeba z pohledu zemětřesení a ty vody? No, to už bychom se museli podívat do horoskopu České republiky jako takový. Mm-hmm. To bych spíš nechal na nějakou podrobnější analýzu. Obecně, já teďka jenom to tak jako v hlavě si to probírám. A mělo by to být, řekněme, v rámci normy nebo normální. Takže? Takže bál bych se jiných věcí. Dobře. Ondřej, probrali jsme tedy jednotlivce, společnost, počasí, klima. Je ještě něco, co byste chtěl našim divákům poradit s tím výhledem do těch 2 let, který jsme tady teďka probrali? No, možná jsme tady zapomněli trochu ještě na to lunární působení, ano, kdy skutečně vlastně ty vlivy Luny, jak ten rok 20 bude tím rokem lunárním, tak skutečně nás vedou i k tomu, abychom nějakým způsobem víc posilovali rodinné vazby, abychom posilovali rodinné vztahy, abychom nějakým způsobem se víc věnovali rodinným záležitostem a abychom se tak trochu víc otočili dovnitř do sebe samotného. Nebo samotných. Abychom prostě víc vnímali sebe sama, abychom se víc zabývali, starali o sebe, to znamená o svoje zdraví, o svoje myšlení, fyzickou i psychickou pohodu, a abychom si i uvědomovali, co nás víc spojuje s náma blízkýma lidma, a skutečně se snažili tyto rodinné vztahy nebo partnerské vztahy výrazným způsobem posilovat, je takový komunistický heslo, ale aby jsme se spíš snažili víc žít, a když je budeme žít, tak nám to dává samozřejmě šanci je i ovlivňovat k tomu, co my pokládáme za pozitivní. Takže myslím si, že tenhle ten vklad té Luny do tohohle toho roku bychom měli určitě vzít v potaz a využít ho právě pro sebe. V těch momentech, kdy se cítíme v nenaplnění, v těch momentech, kdy cítíme, že nedostáváme to, co dostávat bychom měli, nezbývá, než přestat věci analyzovat a uvědomit si, že co neuděláme, to se nestane. Čili skutečně vlastně i vyjít vstříc prostě lidem, kteří jsou kolem nás. Dobře. A to lunární působení, to má vliv prostě i na to, aby jsme se nějakým způsobem i na tu naši budoucnost. Když teda půjdeme do sebe, do rodiny, začneme se víc angažovat v rámci rodiny svých známých a toho nejbližšího okolí, co nám to má přinést do budoucna?
No právě, a konečně jsme v podstatě u toho meritu věci. Ano. A to je v podstatě to, co spojuje Lunu, nebo lunární princip. Luna vládne ve znamení raka. A co spojuje v podstatě princip Kozoroha, jak jsme tady mluvili o tom, jak to znamení Kozoroha bude prostě hodně zatížený skutečně na začátku roku o silvestrovské půlnoci. Takže ten Kozoroh nás vždycky trkne, bude ale najdeme to zázemí v té rodině a zhruba mezi nejbližšími. Zhruba tak. Tam bude v Kozorohu pět planet, čili vlastně to, co spojuje raka. Raka a Kozoroha je prostě citový téma, rodinný téma, téma zajištění si dobrých vztahů a vazeb a možnosti něco na tom budovat, stavět, pokračovat s tím dál. A na druhou stranu na možnosti vytvořit si prostě nějakou platformu, základ, jistoty, na kterých potom vlastně můžeme stavět ty citové záležitosti. Ano. Takže to jsou vlastně ta osa. Rak Kozoroh bude nesmírně prostě senzitivní tenhle ten rok. Dobře. A můžu vás ještě poprosit o takovou závěrečnou tečku? No. Myslím si, že je v následujícím roce hodně důležité být otevření, vnímavý, citlivý a na jednu stranu se nenechat nějakým způsobem zbytečně ovlivnit těmi vnějšími vlivy, abychom v podstatě nebyli v jejich závěsu, v jejich vleku a na druhou stranu to, co je kolem nás, se naučit právě ovlivňovat. Tak, abychom skutečně my byli ti, kdo řídíme ty situace, v kterých se nacházíme. Ondřej, moc krát děkuji. Není zač, děkuji za pozvání. Za tak podrobný výklad, ať jsou nám hvězdy nakloněny v příštím roce a budu se těšit na další setkání. Ano, ať nám hvězdy přeji všem a budu se těšit taky. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.